Ahoj všichni, já jsem Vašek a vítám vás u tohoto videa, kde vám ukážu, jak si stáhnout SketchUp, konkrétně teda desktop verzi, zdarma a legálně a ukážu vám více možností, abyste si mohli vybrat tu, která vám nejvíc vyhovuje. Nechci tady nějak flexit, ale tento projekt jsem naprojektoval právě já v tomhletom programu. Ten program se jmenuje SketchUp Make a můžete si ho zdarma stáhnout, a to tak, že buď napíšete do vyhledávače prostě SketchUp Make, a prostě si nainstalujete z nějaké stránky, který nejvíc důvěřujete, si nainstalujte ten program a nebo vám hodím do popisku link a stáhněte si to z této stránky. Tento program se ale už dál nevyvíjí a nabízí pouze omezené funkce. Pro odemknutí všech funkcí si musíte zakoupit plnou verzi tohoto programu. Pokud vám plná verze přijde příliš drahá, tak si můžete na YouTube najít návod, jak si to nainstalovat zdarma. Myslím si ale, že to není potřeba, protože SketchUp Make nabízí skoro všechny funkce, co SketchUp Pro, a pokud to nebudete používat pro profesionální užití, tak to ani nevyužijete. Poslední alternativou je i webová verze SketchUp Free, kde si nemusíte nic instalovat, stačí si jenom otevřít webovou stránku v prohlížeči. To už je z tohoto videa všechno, doufám, že vám video pomohlo.